Hostem dnešního vysílání víkendového radiožurnálu je pan Martin Kratochvíl. Já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Řeknu muzikant, ale k tomu také řeknu kameraman, režisér, spisovatel a teď nevím, jestli je hned cestovatel anebo podnikatel. A já taky nevím. Je těch čepic víc. Která je ta nejmenší, horolezec a letec? Možná nejmenší už bude ta letecká, tam už to jako... Kdy jste naposledy letěl? No, bude to už skoro rok, no. Skoro rok. Teď to se ale nezapomíná, ne? Spíš, no, ne, to je krásná. Jak se to odlepí, to letadlo od země, tak po každý mám skoro takový, skoro i jako sexuální pocit, že jsme to těm ptákům nám dali, jo. A že prostě se, je to, po každý mi to překvapuje, že letíme, jo. No a kolikrát do roka teď musíte chodit na zdravotní kontroly? No, chodí se často, my starý už musíme chodit dvakrát za rok. Mm. No a cestovatel a horolezec, když jsem se dívala, tak je to asi 3 týdny, co jste se vrátil z Nepálu. Po kolikáté jste tam byl? No, tomu nebudete chtít věřit, ale po 44. Ne. No fakt. Je to vysoký číslo, ale já v to počítám i takový krátký, když jsme natáčeli seriály České himalajské dobrodružství 1 a pak 2, tak jsme tam třeba lítali jenom dotočit pár záběrů, tak i tyhle ty krátké návštěvy počítám. Takže to dělá takovýhle úctyhodný číslo, už bych mohl být dostat nějaký čestný občanství, ne? To zkuste. No, jaký je Nepál? No, tak to je, pro mě je to srdeční záležitost a zřejmě jsem tam v minulém životě musel jako někde bydlet, nebo jestli jsem nebyl nějakým nosičem, nebo nějakým tam guru, nebo něčím lámou možná, protože k tomu mám takový vztah jako skoro ke své mateřské zemi, zejména protože jsou tam strašně loajální lidi a takový ty běžný lumpárny, který my si provádíme skoro jako na denním pořádku, že vás někdo chce někde tuhle okrát o korunu nebo i o víc a tuhle zase něco nakoukat, takže to tam skoro není. Jo. A ještě zajímavější na tom je, že kdyby to bylo, kdyby se něco takového stalo, tak vlastně na tom celý ten život záleží na té důvěře vůči těm lidem, který třeba těm nosičům řeknou, že budou v čase XY tam a tam, jo. A když tam nebudou, tak pravděpodobně zahynete, protože nebudete mít jídlo, nebo tam zmrznete. Nebo... Takže to všecko, ten život má takový, v Nepálu má, je akcelerovaný, žije se daleko intenzivněji. A myslím, že to jako vydá, já mám vždycky pocit, že jsem tam byl rok, když většinou jezdím na měsíc nebo tak. Protože to je šíleně intenzivní, se to v krátkém čase se odehraje tolika těch kritických okamžiků, jo, kde jde o život nebo prostě o nějaký úspěch toho výletu, takže rád tam jezdím, no, protože tam žiju intenzivně. Musím říct, že Česká televize uvádí váš gen, bude to 1. července ve 20 hodin, to startují prázdniny. Jak vy jste jako dítě prožíval prázdniny? Tak to je jako takový správný syn roháků, nebo jako knedlík, nebo jak se to řekne tím nejhorším vyjádřením. Na chatu jsme jezdili, ale byli kam to nádherný. Chata je nedaleko, kde vy bydlíte, je to ve Hvozdech, u Čechovic. Přes Čechovicema nahoře a tak tam jsme trávili nádherný dětství, jako já to trošku zlehčil těma knedlíkama, ale byly to úžasný roky a všechno jsme tam poznali v lese a oštěpy a houby. A i tam už jste lezl po skalách? Jo, taky jsem tam někam, když jsem dokonce zbuchnul z nějaký skály a hned jsem dostal nařezáno. Jací byli rodiče? No, výborný. Oni měli vztah k těm horám a k té muzice, všecko, co jsem se naučil, mám od nich v podstatě. Ale ještě chci říct, že ty rodiče, jako ku podivu, i v té muzice, kterou si myslím, to je ta největší čepice samozřejmě, kterou jako umím jako nejlíp, myslím z toho, co umím, tak tam vlastně jste definovaná tím, co vám zpívají do té kolíbky. Jo. Do Ameriky se to můžete jet naučit, jako to řemeslo, ale to, co jako píšete na to, tam ta muzika, ta podstata toho, ta naladěnost, ta tonalita, to všecko, to je prostě z té kolíbky a nedá se s tím nic dělat. No a jaká je ta naladěnost? No tak já jsem takový, já si myslím, že se maličko vzdaluju od těch jazzových harmonií, který jsem teda v Americe se tam učil a mířím někam, teďka jsem vydal desku, jmenuje se Siločáry. Ale to je snad po 28 letech, ne? Ne. No, to je asi po roce. Byl tam takový hiatus, taková díra. A pak jsme začali dělat desky jako intenzivněji a udělali jsme teďka během 4 let 3
Jmenovala se jedna se jmenuje Znovu, druhá se jmenuje Talisman a třetí se jmenuje Siločáry. Ale já jsem se tím zaměřením. Vy se ptáte jako hudebně, jako co. No, to se na té desce, poslechněte si to, je tam hodně vlivu, prostě indického a je tam vliv taky vážné muziky. Je tam, řekl bych, míň toho klasického mainstreamového jazzu, takového toho, jak se lidi nemají rádi. Něco jako mantra. Dá se říct, no. Je to prostě od jazzu pryč, je to spíš cesta. A proč? Já nevím, tak to je to, co mi zpívali do kolíbky, tak jazz tam byl samozřejmě taky, ale byla tam taky spousta našich písniček lidových a hlavně té naší hudby, tady Janáčkovsko, Martinovský, a tak ty harmonie tam někde jsou v té hlavě a mně se líbí, takže se k tím nějak jako skoro intuitivně blížím. No. Jste šťastný člověk? Jo, určitě. Teď jsem vydal potom ještě jednu desku, ta se jmenuje Štěstí, tak tím to jenom chci dokázat. Happiness. Proto se na to ptám, co to vlastně to štěstí je? Kdy člověk zjistí ve svém životě, že je spokojený, že je šťastný? Co za to může? Je to ta náhoda? Protože hodně lidí, kteří něco dokázali a jsou na scéně, tak říkají, no, ona to vlastně byla náhoda. Tam, kde se to zlomilo, tak to byla náhoda. Kdybych věděl, jak se to štěstí dá jako indukovat nebo přivolat, jo, tak... Řekněte. Kdybych to věděl, tak bych možná byl nejlepší psychiatr na světě. Prodával bych knížky a lidi bych léčil. Myslím, že bych skutečně byl největší a nejpotřebnější doktor, jo, protože štěstí potřebují miliardy lidí. Že jo. Takže to samozřejmě nevím. No. Ale myslím, že jedna z podmínek jako potřebných, ale nikoli kompletních, jo, je, aby si člověk jako žil svůj život, aby si ho jako, aby vládnul s tím. Já jsem studoval profesora Patočky a ten to, o tom vždycky vyprávěl, říkal, vítám ducere, říkal to vždycky latinsky, to znamená vést život, jo. Ne nechat se tím životem jako... Ale to je hodně těžké. No, jak to v tom genu tam říkám. Takže tohle to myslím, může být takový, jako, taková maxima, kterou jako mám před sebou a měl jsem to štěstí, není to jenom mojí zásluhou, že jsem většinu života strávil tím, že jsem ten život si jako linkoval sám. Jo. Takže jsem dělal to, co mě baví a tím jsem taky vydělával peníze. A to je vždycky lepší, než když člověk je do něčeho nucený a je v takovým tom námezným, to je rozdíl mezi tím anglickým labor a work. Jo. Work je ta tvůrčí práce a labor to je ta donucená práce, kterou musí člověk dělat, no. Takže to myslím, že ke štěstí docela dobrá podmínka, ale musí tam toho být jistě ještě víc. Ale tohle je důležitý, vést svůj vlastní život. Lana Del Rey ve vysílání víkendového radiožurnálu. Jak se líbí zrovna tahle muzika Martinu Kratochvílovi? Tak to je takový pop, docela dobrý, no, ale tak já si myslím, že by tady mělo v rádiu hrát víc výborný český pop muziky, jo. Taky, že jsem na tom OSA, na té autorské organizaci, takže tam skloňujeme od rána do večera, že je možná příliš mnoho těch produkcí všelijakých takových neidentifikovatelných západních, ale to je jiný problém. Dobře, ale když vy potřebujete najít, dejme tomu, tvůrčí klid, tak pouštíte si nějakou muziku nebo potřebujete úplné ticho? Kdy je ta doba, kdy si člověk pustí a sáhne pro úplně jiný žánr, než je mu bytostně blízký? Tak já se vám přiznám, že hudby poslouchám čím dál tím míň. Že mám nejradši ticho. Teda. A když si tu hudbu poslechnu, tak cíleně jako jsou momenty, kdy to jako potřebuji. A jdu zcela jako jistě. A většinou to bývá někde v ranku mezi vážnou hudbou a indickou hudbou tam někde. Jo. Jako málo kdy, někdy poslouchám taky jazz, ty novinky samozřejmě, které ty moji miláčci, Hancock Zavinul a tyhle ty Korea natočí, tak to samozřejmě poslouchám. Ale většinou teda, když chci jako poslouchat večer muziku a mám najednou takovou chuť na to, tak si pustím něco z tohohle toho. A ta indická muzika? Ta indická muzika je malinko k té evropské takovou předchůdkyní, nebo ovlivňovala jít přes ty církevní stupnice. A je daleko rytmicky bohatší, teda mnohem než ta naše.
A je tam jeden obrovský rozdíl mezi těma, mezi tou tradicí celou tou hudební. Zatímco ta naše sedí na tom, nebo stojí na tom rozlišení mezi tím posluchačstvem a na druhé straně tím umělcem, který jaksi nadán tím, že něco dovede, a dokonce německá klasická filozofie ho jako nadala jakýmsi větším citem pro to vnímat přímo realitu, jo, intuitivně, jo, ne racionálně, ne mozkem, ale prostě tou intuicí. Tak ta, takže tady je, a nazvala ho ta německá tradice Das Genium, jako genius, ale neosobně, Das Genium. Takže to je ta evropská. A ta indická je úplně jiná. Tam jako ta hudba je takovým, takový, jako, takový milie, taková atmosféra nebo tok, ve kterém ten život celý se koná. Takže není rozdíl mezi publikem a jako tím účinkujícím. Všichni hrajou, všichni zpívají. Když jdete indickým nebo nepálským, to je stejná tradice, venkovem, tak prostě hudba je od rána do večera všude, ale je jiná raga dopoledne, jiná odpoledne, jiná, když se narodí dítě, jinak když umře někdo tam. Na to všechno jsou stupnice a ta hudba tam vytváří takový, jako, jak, já to neumím pěkně vyjádřit, takový jako podklad k životu. Něco, v čem se celý ten život jako kolotá a furt je omejvaný tou hudbou. Takže to, je, to jsou dvě rozdílné tradice. Dokáže to člověk vnímat tak a přenést si to a udržet to nějakou dobu i tady? Já myslím, že jo, ta indická hudba mě právě, tady to, jak jsem ocitoval tu desku Happiness, tak to dvojdesku vlastně, kterou jsme teďka vydali, tak ta právě je silně indická, dokonce tam jsou indický nástroje, sice to jsou Evropani, kteří to hrajou, ale je to hodně tím ovlivněný. A byla to, jsou to ty nejlepší filmové hudby z těch mých dokumentárních filmů z Indie, z hor, z Himalají. Takže je to samozřejmě, já myslím, že by musel být člověk úplně hlušec, aby když tam jako měsíc pochoduje, aby něco nenapsal, nebo protože to má furt v hlavě, mu to jako plave v tom prostě, je součástí toho. Gen Česká televize uvede 1. července. Vy ho tam uvidíte v čepici, kterou předpokládám jste si přivezl právě z Nepálu. A běháte se svým psem. A je to takový krátký záběr a já jsem milovník psů a teď jsem si říkal, je to vlčák, není to vlčák, on má takové dlouhé chlupy, tak je to kříženec nebo co to je? Je to takový blízký kříženec dlouhosrstýho vlčáka s chodským psem. S chodským psem. Aha, jsou si podobný i tak, jo, a to vlastně ten chodský pes je z toho vlčáka nějak prostě vypěstěný nebo vyšlechtěný, nebo jak se řekne správně. Co se, psi se šlechtějí nebo pěstí? Šlechtí. Asi ne. Nebo hrách se šlechtí. No, aby jsme někoho neurazili, tak nejsem si jist. Jak se jmenuje? Jmenuje se Cindy. Uh-huh. A je to nalezenec. Moje žena ho viděla, nebo jí viděla na dálnici, jak si tam koleduje o smrt pod nákladňákem, tak zastavila, naložila ji a chtěli jsme ho samozřejmě vrátit a rychle jsme přišli na to, že má v sobě čip, a takže jsme se dozvěděli, komu patřil, umřela mu panička, ona se toulala prostě po světě a nakonec našla nový domov a je to výborný pes. Kolik toho naběháte denně? Tak já mám taky kolečko, který je asi 4,5 kilometru, no, a tak vždycky s ním spolu běháme. A každý den? Každý den, dneska to mám za sebou už. Vážně? No, v každém počasí? S výjimkama, ale těch je málo. Většinou teď už vůbec neprší u nás na Budíkově, v Díkovicích už dlouho nepršelo. Takže každý den. No, přes toho psa jsem se dostala k tomu Sněžnému Levhartovi. V roce 73, tuším, byl ten Sněžný Levhart v Himalajích údajně spatřen a vy jste podnikl takovou cestu, kdy jste vlastně mapovali a vznikl z toho film, bylo to tři díly, myslím, že to, že to byly. A neviděli jste ho. Neviděli jste ho. Já bych chtěl, když mě paměť nešálí, říct, že ta původní expedice, z které vznikla krásná kniha, jejíž autorem byl Peter Matthiessen, a tu absolvoval s jistým zoologem, který se jmenoval Schaller, tuším, který ho viděl. Takže oni šli taky ho jako hledat a podařilo se jim to nakonec. Je to zvláštní zvíře, skoro polobájný, protože je tak plachý a žije jako takový samotář v těch vyšších polohách přes 4000 metrů.
a tam má svůj rajon a tam to jako, ale je tak plaché, že je málo kdy k vidění, takže jsme ho neviděli, ale Čundr to byl nádherný, bylo to v západním Nepálu, jako třeba posluchačům něco řekne Dolpo, já jsem taky tam natočil pár filmů, tak to bylo přes takový jedno vysoký sedlo a tam do toho Dolpa, prostě šli jsme po stopách toho v té Matěje Synové expedice. No pro mě Čundr je synonymem pohody. No, tak já tomu tak trošku říkám. Jako v Nepálu ty treky, to mi nepřijde, že by to bylo úplně na pohodu. My tomu říkáme tak trošku vulgárně Čundr, no, ale tak tam mi to docela sedne. A který jste si užil úplně nejvíc? Ať z toho, že to bylo příjemné, dobré, sedlo všechno, anebo naopak, kde to bylo vypjaté? No, ale já tomu sice říkám Čundr, ale má to daleko k tomu, já vždycky říkám s určitou dávkou nadsázky, když někdo nemůže, nebo tam reptá, tak mu říká, hele, nejsme tady na prázdninách, jo. Jsme tady, aby jsme někam dolezli, něco podali, nafilmovali, nějaký, vlastně musíme přivést domů nějaký výsledek. Takže všechny ty moje z uvozovkách Čundry mají samozřejmě pevný cíl a musím něco tam prostě ho tam teď přivést. Který je nejkrásnější, ono to tak varíruje, tam je taková jako rozptyl mezi tím skutečně jenom tím trekem, jak bychom to řekli přesněji. A na druhé straně mezi tím dobýváním nějaký hory, to bylo pro mě 8000 Šišapanga. A to, tam si to jako, to se tyhle ty dva póly se lišejí, že jo. Tam na jedné straně je to technické lezení, nebo část technické lezení, hodně vysoko. A tohle to druhý, to je spíš jako takový, řekl bych, takový etnický zkoumání. Já mám teda radši tyhle ty Čundry, pokud možno, kde ještě nikdo bílej nebyl, nebo aby to bylo hodně daleko, ale kde mi to každý den něčím překvapí. A myslím, že posluchači, kteří si občas koukají na ty moje filmy, skoro všechny běží v televizi, tak si to uvědomují, co mě tam tak jako okouzluje, protože o tom to filmování všecko je. Váš tatínek točil na osmičky vlastně filmy. Něco z toho se zachovalo? Zachovalo se to hodně. Překvapivě dost a dokonce tady bylo před lety takový v televizi taková snaha natočit, myslím, že se to jmenovalo Minulé století, nebo Zapomenuté století. No, byl tam režisér, jehož jméno si nemůžu vzpomenout, nevadí, který dával tyhle si kolekce těch starých osmiček od toho či onoho člověka dohromady a pokusil se z toho udělat takový snímky, jak to vypadalo dřív, a tak se mu to taky všecko půjčil a on to všecko digitalizoval, což se mi hrozně líbí, protože dneska to mám v tom formátu digitálním, ale nějak z toho moc nic nevydestiloval, protože to bylo vždycky to samé, jo, lyžování, v létě koupání, furt rodinka a takhle, s tím se moc nic dělat nedá. Kde se dobře točí? A kde už to je problém? No, problém je to ve střižně, když ty záběry, kde se špatně točí, přinesete a oni nejsou úplně dokonalý, jo. A teďka vám ta střihačka, ta se jmenuje Ivana Davidová a já jí vděčím za strašně moc. V životě hodně jsem se o ní naučil. Vám řekl, no ale tak tohle, to mi sem nenos, takovýhle, jako ty co klepe, jo, všecko je to špatně, nezavostřený. A jí říkám, to je ze Šišapangby, to je 7,5 tisíc metrů vysoko, jo. A vám říká, tak jsi to neměl vůbec tu kameru pouštět. Jako, čili to je takový, člověk musí vážit při tom střihu, jestli. A nejlepší je, když to je to třetí, nebo to oko, který tam nebylo, když to je ta střihačka v mém případě. Protože ta jako umí se na to podívat nezaujatě a říct, ale sice je to záběr, máš k němu nějaký vztah a trvalo ti to a já nevím, tam si trpěl při tom, ale ten tady nemá co dělat, protože film je profesionální dílo a musí to být všechno dobře. Takže dobrý, když má člověk takovýhle kuráta nad sebou, který ho kontroluje. K tomu cestování. Kde si pan Horníček řekl, a teď ho budu parafrázovat, že mu úplně naskakuje husí kůže, když slyší někoho, jak říká, no letos jsme udělali Itálii a příští rok uděláme Španělsko. Jako uděláme tu zemi. Že to zní hrozně. No to je neštěstí toho turismu. Turismus je výdobytek novověký, že dřív se putovalo na ty destinace, většinou náboženský, anebo se cestovalo někam daleko, kde nikdo nikdy předtím nebyl a mělo to vždycky jiný smysl. Turismus je taková zvláštní věc, jak se někam dostat a pokud možno nepřijít do kontaktu s tou zemí nebo etnikem nebo za čím tam jdeme jako vůbec. Bydlet někde v nějakém hotelu, který je úplně mimo, za zdí a tam jíst to, co jim doma, jo, ne to, co tam jedí. Čili já myslím, že to je strašný zlo a nemá to s poznáváním světa nic společného.
Kam byste se chtěl podívat, kde ještě nikdy nikdo nebyl? No, to je těžký. Já mám doma takový seznam. Část ho leží, visí na mých stránkách taky na internetu. Takových těch destinací, které jsou, máme ještě jako v pácu, ale ono jich je hodně, no. Ale i to já jako poslední dobou jako si říkám, že nejradši jezdím znova a znova na to stejné místo, do toho Nepálu, protože tím, jak tam člověk toho víc a víc poznává, si mu to fakt otevírá, to nemůže poznat za krátkou dobu, musí tam prostě s těma lidma žít. A proč jste tam jenom měsíc, proč tam nejste třeba 5 let? No, tak tady mám ještě, dělám tu muziku a koncertujeme a tak, takže to jako ještě nejde, ale možná, že tam... dělat i tam. No já vím, ale tak to my tak jezdíme koncertovat ještě pořád s Jeskvej, s Ackermanem, takže... Dobře, tak rok? No, tak možná, že k tomu dojde, jo, možná, že k tomu dojde, ale myslím si, že taky je důležitý, tady jazyk, jak říkal Martin Heidegger, je sediment zkušeností, jo. A čím víc poznáte toho jazyka, nemusíte jim mluvit, ale musíte rozšiřovat význam těch slov, tak tím víc jako se... A najednou ten vhled se jakoby zrychluje do té země, on ne zpomaluje. Jako když tam člověk je třeba po třetí, po čtvrtý, tak furt ještě nic a najednou to udělá kvantitativní skok, že pochopíte, o co to vlastně tam běží a to náboženství, když pochopíte. Takže to je to intenzivní, jo. A pak je to extenzivní, že jako člověk si chce očkrtnout, tak se to hezky říkala, že už tam jako byl, jo. Tak to je špatně. Gen, Galerie Elity národa. Jak vám bylo, když vás oslovili? Chtěl jste v tom genu být, nebo jste se ošíval, že vy nejste tím, kdo by tam měl být? Kdo podle vás tam patří? Já myslím, že to každýho potěší, bez rozdílu, že je ta elita. Mě žena říká, ale ty elito, zapomněl jsi si uklidit po sobě hrníček. Jo. Takže takhle to je. To trošku, to musíte člověk brát s humorem a s rezervou, protože jako co je dneska elita, to zítra může být zločinec nebo co, že nemá to, myslím, že to nemá valný význam, ale je to hezký, proč bychom si my Češi trošku taky jako nepřihřejvali ty svý dobrý lidi nebo známí lidi nebo ty, co něco dovedou, tak myslím, že to je pěkný, že to, že má to dobrý vysílací čas a ten Fero Fenič to dobře vymyslel a je to, myslím, že to je hezký formát. Scénická hudba, to je věc, která vás provází hodně dlouho. Mě by zajímalo, jestli je to úplně jiný přístup k té muzice, jestli se o tom úplně jinak přemýšlí, jestli je to věc, která se nedá naučit, že to je takový stupeň, který prostě jako tam musíte mít to, o čem jste mluvil před chvílí, tam musíte mít ty prožitky, tam musí být to nažito, tam musí být ta zkušenost. Je to nepřenositelné. No, to je jako v každé hudbě to, co říkáte, to takhle musí být. Ale pak je teda rozdíl, jestli se na to ptáte, mezi tou hudbou scénickou nebo filmovou a mezi tou jako programovou, která se hraje na koncertech. Tak. Tak tam je podstatný rozdíl, protože kdybyste použila toto hledisko té programové hudby, co se děje na koncertě, kde musí být nějaká myšlenka, začátek, konec a musí to někam zpět, jako nesmí to být ukecaný, jo. Má to začátek, konec, nějakou katarzi to musí mít. Tak kdybyste to dala do filmu, tak převálcujete ten film, jo. Když jsem začínal dělat filmovou muziku celovečeráky, tak se mi to mnohokrát podařilo, že bylo takové to uvedení toho filmu a tam lidi říkali, no, ta muzika byla krásná, jo. A to je, jako jak někdo řekne, že ta muzika byla krásná, to znamená, že ten skladatel to neumí, jo, protože on převzal tu pozornost, přitáhnul na sebe, na tu hudbu a ten ublížil tomu filmu, že jsou silný filmy, které snesou silnější muziku, ale pak jsou filmy, které když tam do toho začnete moc hrát, tak jako se to úplně vytratí. Jo. A ta role toho skladatele je se tomuhle tomu silně přizpůsobit, pochopit to a podle toho postupovat, takže občas musí prostě tu hudbu trošku naředit a udělat jí třeba takovou slabší nebo nepříliš dominantní. Hmm. Kam se teď chystáte? Já za měsíc necelý vyrážím na mongolskou řeku Orchon. My jsme loni byli na Yukonu v Kanadě, a teďka jedeme na Orchon, tak je to 600 kilometrů po řece, až na ruský hranice, ona teče, se vlejvá do Bajkalu, potom přes Salengu se vlejvá. No je taková členitá, jsou tam pouště a kaňony a zelený to tam je a máme už takovou partu 10 lidí vodáků kovaných teda, který se vlastně opakujeme ten loňský čundr, no, takže jsem zvědavej. Hory budou až na podzim. Jak se připravujete na tu řeku?
No, to moc ne. Připravuju se, že spravuju stán a lepím spacák a takhle. A scháním nějaký, že tam není plyn, takže se musí všechno na benzínových vařičích a tak. Tak spíš takhle. No. No tak pustíme si teď nakonec toho našeho povídání z toho posledního vašeho CDčka, tedy ze Siločar, písničku, která se jmenuje Zloprcek. Je to tak, no. To se vám nezdá, ten... Ne. No, tak já mám ty takový názvy zvláštní, no, tak ten mi taky... Mně se líbí takový trošku starší a hlavně český slova. Občas, přiznávám si, že to občas kradu z Vančury, nebo ten byl takový archaizující, ale i z Holana a tak. A když se mi to český slovo opravdu líbí, jo, jakože tohle to je přece nádherný slovo, prostě je to složenina, oboje dvoje jsou český. Není to jako nádhera, to si každý myslí, že je český slovo, ale to je Überhere, to je přeložený z němčiny. Je to prostě hezký český slovo, Zloprcek. Tak děkuju, Martine Krátor. Tak mějte se pěkně, děkuju. Naslyšenou. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.